všem, kteří si dnes s námi přišli užít městské slavnosti v našem krásném městě České Lípě. Do programu bylo zařazeno i vystoupení místních škol a proto nám dovolte, abychom se vám dnes také představili. Mé jméno je Týna Pohlutková a spolu se mnou jsou to žáci ze základní školy Slovanka v České Lípě. Připravili jsme si pro vás malé představení. Dříve však, než naše škola vystoupí, vystoupení začne, rádi bychom se vám představili a pochlubili se vám tím, že naše škola si ve čtvrtek převzala ve Valdštejnském paláci v Praze mezinárodní prestižní ocenění a sice získala titul Ekoškola. Jsme jedinou školou v České Lípě, která se tímto titulem může pyšnit. A teď už k samotnému vystoupení. Přejeme vám příjemnou zábavu. Nejprve vystoupí Anička Štěpničková a zahraje nám na housle. Děkujeme za potlesk. A nyní už nastupuje Nina Skokanová se svým pejskem Amálkou Berit Quigreenu. Jdeme, jdeme na procházku, máme pejska na provaz. Pejsku zvedej nožičku a překračuj lovřičku. Jdeme, jdeme na procházku, máme pejska na provaz. Pejsku hezky zaštěkej, do domečku utíkej. Děkujeme a o tom, že máme v naší škole i velmi pohybově nadané děti, vás přesvědčí Natálka a Markétka Musilovi. Děvčata Míša Meliková a Janička Slavíková.
hudební vystoupení si připravili Berunka Pantofríčková a Ivanka Vladimírová spolu s kolektivem dětí ze 4. B. Thank you.